Tak na trati, vím, že je do dostrace se zapojil to jméno, to mi řekne. Matěj Koleček. Přesně tak. A já jsem si řekl, že zkusím tuhle challenge. Zkusím během jeho pokusu přečíst poprvé a naposledy všechny partnery dnešního TFA, protože jim za moc děkujeme za to, že nás podpořili a díky tomu máte nějaké startovní balíčky, nějaké ceny obdržíte. A hlavně jsou tady ty dvě divácká a závodní tombola, takže já děkuju Aeroklubu Frýdla nad Ostravicí, který věnoval vyhlídkový let pro toho, kdo překoná traťový rekord, byli jsme od toho kousek. A ještě si to stáhni. Vždy je tradicí, pokud se toto nestane, pojď. Tento poukaz propadá do závodní tomboly, takže jdeme dál. Akusolar. Alkohol online, alkoholihoviny.cz, andělské dobroty od Lucky, závodníci ochutnali ty donuty na startu, teda když se přihlásili, autoservis, pneuservis, kocurek, AV Elektro.cz, bezky, vlněné, pikýrky z hor, bobobar, zábava, přelatné, dobře, dobře! CD, Bobíkov.cz, vyrobil ty krásné medaile, doporučuju pro všechny, kteří požádají nějaký závod a chcete děláme zahrady, divadelní kolekci kolna pekné, tam se pro rodinné dny román, hutí, drukéry, jako zlovice, radar, čvrst, elektrožínek, emoční park, strana, Krámek, Děkujeme všem, pokud jim chcete zatlaskat, tak jim trošku zatlaskejte. Děkujeme všem 52 partnerům a stihl jsem to. Matěj Koleček a výsledný čas 4 minuty 10.84.